OK, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z módů a v dnešním videu vyzkoušíme jeden z nejnovějších módů na nájemního vraha, který vyšel doslova před pár hodinama, takže ne, ještě jsem ho neskoušel. No aby to bylo o něco zajímavější, protože nájemního vraha jsme už dělali hodněkrát, tak dneska použijeme další mod, který se mi podařilo nainstalovat, a to je mod na zneviditelnění. No a to funguje nějak zhruba takhle, 3, 2, 1, mrkejte se na nás. My sice jsme vidět, ale to jenom pro kameru, pro lidi v GTAčku vůbec nejsme vidět, takže nikdo nebude tušit, že my se k ním blížíme, ale má to jednu nevýhodu, a to je ta, že občas se tady ta kamufláž přehřívá, takže občas se z ničeho nic objevíme. No a na to my bychom si měli dávat pozor, protože občas se to může stát ve vážně nevhodnou dobu, no a to vy samozřejmě nechcete. Takže přátelé, pokud se ptáte, jak tady ten mod funguje, tak vy byste měli hledat budky, telefonní budky, a já zrovna vidím tady jednu přede mnou, jinak jsem koukal jako po mapě a dost se mi daří ty telefonní budky ignorovat, protože nikdy jsem v GTAčku ještě nepoužíval, nicméně ale takhle nějak zhruba vypadají zrovna teď dvě, jsou většinou na parkovištích u nějakých, řekněme, nemocnice, emunečnou a tak podobně, takže není jich málo. No a jinak pokud byste nevěděli, kde všude se nachází, stačí zmáčknout klávesu F12 a vám to tu nejbližší ukáže na mapě zelená tečka, což je přesně tady. Takže přátelé, my se teď jdeme zatelefonovat a mělo by to fungovat tak, že přijdete k telefonu, zmáčknete Ečko, Franklin si vezme sluchátko a dostane nějaký informace, koho přesně my bychom měli udělat. No a my právě teď teda dostáváme informace od našeho kontaktora, který říká, že to je naprosto jednoduchý, protože klient řekl pouze just get it done, neboli v češtině jen to prostě udělej, a my všichni víme, co to přesně znamená, a potom dostaneme nějaký ty příjemný peníze, což my se nechceme. Jinak teď se nám tady na mapě objevil vlastně cíl, jeho lokace, takže by i nemělo být těžký ho najít. No a přátelé, přesně k tomu nám dneska bude sloužit tady ta bestie, mrkejte se, co dneska budeme řídit. Jedná se o Dodge Challengera, ale přátelé, je to sice rok 2019, ale já jsem si tady z toho auto totálně upravil, hned vám to ukážu, protože vy z té rychlosti a z toho, kolik konňů tady z toho auto má, tak si myslím, že budete docela dost překvapený, už jenom poslouchejte ten zvuk. To si myslím, že je symfonie pro naše uši. Wow, kámo, opatrně. Přátelé, 800 metrů je cíl od nás a mrkejte se na to úžasné zrychlení. Občas nám ustřelí zadek, ale takhle nějak zhruba se tady ta muscle-kára v realitě chová, takže bacha na to, je potřeba s tím počítat. Nicméně za chvilinku bychom měli být právě u toho našeho cíle. No a on by se měl nacházet někde tady pod náma v místních Benátkách a já zrovna přemýšlím, jakým způsobem my se o něj postaráme. Tak nejdřív teda musíme zanalyzovat terén, přesně kde on se nachází, který on to konkrétně je, a mám takový pocit, že bychom ho za chvilku měli vidět, nebo že by byl někde tamhle u té vody, evidentně někde na lavičce. Takže dobrá, přátelé, pojďme se teda projít, jsme klasický normální obyvatel v GTAčku, nikdo netuší, že právě my ho máme zabít, a je důležitý, aby ani týpek o tom nevěděl. A ono to vypadá, že to je tady ta slečna, která je právě teď na telefonu, ona netuší, že my jsme právě ten vrah, který za chvilku ukončí její život. Mrkejte se, no ty je mi upřímně líto. Jo, taková mladá slečna, no nedá se nic dělat, přátelé, my jsme dostali úkol, tím pádem udělám to úplně jednoduše. Tamhle jsou nějací lidé, takže počkáme si, než oni odejdou, abychom tady měli volný pole působnosti. Nikdo jiný kolem by neměl jít. Moment, počkej, tamhle nahoře ještě jedna slečna, takže my to děláme trošku jinak, přátelé. My jsme si samozřejmě vzali pistoli s tlumičem, měl bych jí mít někde v inventáři, a konkrétně tady, paráda, takže my se zneviditelníme. Tak, přátelé, to funguje a pojďme nejdřív se postarat o tu slečnu nahoře, následně se postaráme o ten náš cíl a je to úplná pohoda a mrkejte se, kolik jsme dostali, 85 000 dolarů, což je fajn, a tam ten týpek netuší vůbec, co se stalo, takže paráda. OK, tím pádem my teď mizíme odsud, potřebujeme se z místa činu dostat co nejdál, kdyby náhodou si tý oběti někdo všimnul. No a myslím, že jsme ready se rovnou podívat na oběť číslo 2,
Já si teda dám F12, protože netuším, kde se tady v okolí nachází telefonní budky a mod mi píše, že momentálně v okolí žádný nejsou, takže přátelé, já budu chvilinku hledat, ale tak nějak zhruba tady se mod funguje, jinak máte ho v popisku videjka, můžete si ho zahrát, žádný problém, stačí pouze stáhnout, dát do složky scripts a můžete pařit stejně jako já, máte tam jak tady ten mod na ty nájemní vraždy, tak i mod na to znevítelnění, aby to pro vás bylo takový menší zpříjemnění, jako je to mnohem větší sranda, když jste neviditelný, než když je to taková ta klasická zabíječka, to asi dneska už nikoho nebaví, každopádně. My jsme teda v okolí a moment, teď mi tady blikla zelená, tak kde přesně, tady jasně přátelé, já pořád ty budky totálně ignoruju, vůbec si na té mapě nevidím, takže jsem docela rád, že občas se mi zobrazí zelený checkpoint na mapě, takže to mi berem, nicméně přátelé, bereme teda hovor číslo 2 a počkáme si, koho nám zadavatel zadá jako dalšího. Tak kdo pak to bude tentokrát, my ho už na mapě vidíme a máme ho u Pay and Spray, neboli Los Santos Customs, dobrá. Otázka je, zda je v autě nebo je pěšky, přesně nevím, jak to v tomhle modu funguje. Zatím teda jsme měli štěstí, že jsme měli teda slečnu, která byla na telefonu, byla pěšo, tak uvidíme, pokud bude v autě, no tak použijem C4, pokud bude pěšo, a vymyslíme něco zase s tím zneviditelněním. Tak náš další cíl by měl být tady někde za rohem, vypadá to, že by měl být někde už vidět a nekece, já myslím, že ho vidím, mám takový pocit, že to je tamhle ten borec u té popelnice, otázka teda je, co on dělá u popelnice, nicméně to se hned dozvíme, takže přátelé, zaparkujeme tady u něj a mrkejte si, teda nějaký golfový hráč, evidentně nějaký boháč, který to teda přetáhnul s alkoholem a dopadl teda tak, jak dopadl, mrkejte se, ten je totálně, wow, kámo, hlavně nezracej, ten je totálně ožralej, tak myslím si, že když se mi podaří ho dostat tady do té uličky, což teda asi reálně nevím teda upřímně jak, moc se mi nechce ho tady jako zabít na veřejnosti, tamhle jdou nějací lidé, tak já možná se s přátelé zneviditelním a já si počkám, kámo, teď mě, neříkej mi, že mě viděl, neříkej mi, že mě viděl, ne, kámo, jasně přátelé, ty lidi viděj, když se zneviditelníte a začnou utíkat, protože nechápou, co se stalo, takže bohužel budeme toho muset udělat trošku jinak, čili my bereme brokovnici, no a postaráme se o něj úplně normálně a to následovně, takže 3, 2, 1 a borče. Otázka je, zda mě někdo viděl a OK, nějací řidiči evidentně viděli, že tady někdo neviditelný někoho zabil, ale ostatní teda obyvatelé mě neviděli, takže my můžeme zpátky jít teda do zviditelnění se a mrkejte se, tady teda borec toho naboural, ale nikdo jiný, úplná pohoda, hvězdy nemáme, což je paráda, ježmarja, to mi totálně vyhovuje, to je bomba, takže pojďme si pro telefonát číslo 3 a upřímně to začalo hrozně bavit, doufám, že to stále baví i vás, pokud tomu tak bude, budu rád za veškerou podporu, jako třeba komentářem nebo lajkem, no a přátelé, my se vidíme u oběti číslo 3. Tak a naše další oběť je 400 metrů od nás, podle mě odsud bych ji už měl vidět, otázka jenom je, kde ona konkrétně se nachází a já mám takový pocit, jestli to není tamhle vzadu, schovám přátelé, naštěstí mám u sebe snajperku, tím barem vytahujem snajperku, kde pak ji mám nějakou s tlumičem, ale tady ta, ano, tady ta má tlumič, výborně, přátelé, mám takový pocit, že naše oběť, pokud se nepletuje tamhle ten týpek, jak tam kouří, protože nikdo jiný tady kolem není a na mapě je vyznačený někdo v tamhle z té oblasti, tím pádem podle mě to bude von. Takže my to uděláme, jak my to uděláme, řata, jak se asi potřeba reálně schovat, takže já se pokusím asi dostat sem dolů, na to parkoviště, no a tam odsud to zkusíme províst. Tak, myslím, že se tam jede konkrétně tudy, pustíme si kruťák nebo nepustím, protože OK, pustí, dobrý, bude muset. Tak a odsud bychom měli mít mnohem lepší výhled na toho týpečka, jenom si říkám, jestli po mně půjde ten sekuriták a nebo ne. Každopádně, my se teda opět zneviditelníme, pro všechny případy zamíříme si na toho borce, který tamhle vykuřuje svou poslední cigaretku v životě, kamaráde, kouření zabíjí, asi jsi to právě pochopil. A nikdo, je to pohoda, opět teda 85 tisíc, jako neplatí vůbec málo, si myslím, že tady stoje celkem slušně placená práce a sekuriťák o mě neví, takže paráda, to nám teda opět vyšlo, já teď koukám kolem sebe, zdali tady někde náhodou není nějaká další budka, ze který bych si mohl zatelefonovat a koukám, že OK, chápu, ona je nade mnou, dobrá, tím pádem já se teď budu muset dostat zpátky, tam nahoru naštěstí tady najest, takže úplná pohoda.
voda, dáme si, viděl bych to ještě dva kontakty, zkusím vymyslet opět nějakou originální smrt, třeba nějaký nůž, něco zblízka, no uvidíme nakonec, jak nám to teda vyjde a kde konkrétně se ta budka nachází. Ok, tady už ji vidím, takže přátelé, já vás zvu na desert a to bude naše předposlední oběť. Jako je reálně vtipný, jak Franklin telefonuje s tou sniperkou u té hlavy. Ok, já si myslím, že by to už mohlo stačit. Lokaci jsme dostali a dostali jsme někoho tady v té bohatší čtvrti v Beverly Hills, takže opět hádám, nějaká panička nebo nějaký kravaťák. No tak ty, my máme nejradši, z těch padá nejvíc peněz, uvidíme. Třeba budou mít už nějaký cash, tím pádem si můžeme ještě vydělat nějaký body navíc. Takže přátelé, hele, je vtipný, nebo je dobrý, že vždycky dostanete lokaci kousek od vás, je to většinou do kilometru, maximálně kilometru a půl, což je pohoda, takže teoreticky za třeba 20 minut hraní si můžete vydělat něco kolem 350-400 tisíc dolarů. No a to mi řekněte, jaká jiná práce nebo jaký jiný mod vám GTAčku dá, pokud teda nehrajete konkrétně mod nějakého milionáře, tam je to samozřejmě o trošku jiných cenách. Takže naše další oběť by měla být někde tady za rohem a myslím, že se jedná o tady tu slečnu v těch bílých šatech, takže přátelé, nikdo bohatý to není, to jsem se trošku zmýlil, je to teda nějaká asi sociální pracovnice, nějaká levná slečna, ale to samozřejmě není výmluva. Slečnu máme tamhle a já přemýšlím, jak my to uděláme, protože tady je docela jako rušná cesta, takže my to asi uděláme opět stealth, samozřejmě stealth, bereme si asi nůž a zkusíme teda asi borku, pokud si teda nepodaří teda někoho zbalit, tak ji zkusíme asi zapíchnout, to se nám tady začíná jako celkem dobře vykrucovat, tak jdeme na to 3, 2, 1, povede se a tu jsme dostali a nikdo o nás neví, naprostá paráda, já se opět zviditelním a toho se někdo lekl, takže pro jistotu asi mizíme, schováváme nůž, tak budeme dělat takže přátelé nic, pohoda, to se běžně stává v GTAčku, že se člověk z ničeho nic objeví, to je normální. Každopádně opět teda koukám, kde je nějaká další budka a teď koukám, že v oblasti žádná není, takže přátelé, na poslední chod dnešní videu budeme muset nějakou tu budku hold najít. Tak co, schválně, bude nějaká telefonní budka tady u školy, uvidíme, třeba budeme štěstí a ani v tady z té oblasti žádná budka není, ještě že mám ten vyhledáč, protože bych byl reálně v háji, asi bych celý video trávil tím, že bych hledal telefonní budky, protože jako když to jsou takový ty velký, takový ty anglický, chápeme, tak to se hledá docela jednoduše, ale pokud to jsou pouze telefony, tak je to docela problém, naštěstí já vím o jedný, 100% vím o jedný, která se tady v okolí nachází a to je konkrétně u policejní stanice, takže ještě chvilinku se projedeme tady s Challengerem, ale mrkejte se, to zrychlení, ta akcelerace je výborná, hlavně nenabourat. Tady doleva a tady před náma by podle mě měla být ona, pokud si to nepletu, ale neměl bych a je to ona, super, super. Takže přátelé, je teda vtipný, že začínáme naši poslední vraždu před policejní stanicí, ale práce je práce, pojďme si teda zatelefonovat a schválně teda koho dostaneme jako poslední oběť a dostali jsme někoho, kdo je na golfu, no tak úplná paráda, máme teda dneska druhého golfistu, nebo uvidíme, jestli to bude golfista, je to každopádně někdo, kdo má co dočinit s golfem, doufám, že to nebude zahradník, ale i tak, je mi to vlastně ve finále asi celkem jedno a přátelé, za 5 lidí teda si celkem vyděláme nějakých 400 tisíc dolarů, vlastně 5x80, něco takového. Takže jo přátelé, pokud se ptáte a chcete si vydělat GTAčku, scháníte nějaký dobrý mod, tak tady ten si myslím, že za prvé zábava a za druhý se na něm dá krásně vydělat. Tak do golfového klubu se jede tudy, myslím, že by mě se měli pustit úplně bez problému, je tomu takhle, nikdo tady není, tak to je pohoda. Nevím, jestli tady někde je ochranka, zatím teda tady nikoho nevidím, vidím tady nejbohatší paničky v Los Santos, takový lidi já nemám rád, nicméně ale teda auto, přemýšlím, jak já to udělám, já teda auto asi nechám zde, ano tady, u těch golfových vozíků, bereme si golfový vozík, budeme dělat, že jsme členy tady z toho klubu, abychom nevzbudili podezření, takže Franklin na startu. No a pojďme se podívat, kdo je naší poslední oběť, kterou dneska musíme zprovodit ze světa. Tak a vypadá to, že ji máme tady a přátelé, zmýlil jsem se, nejedná se teda o žádného golfistu, tady to mi spíš přijde jako skejťák, nicméně ale i tak, my se teda zneviditelníme, jdeme stealth, jdeme v klidu, pomalu, žádný spěch, tady v okolí bych se teoreticky ani asi nemusel zneviditelňovat, protože tady mě asi nikdo neuvidí, takže tady máme teda onoho skejťáka, nevím co dělá tady na golfu, evidentně tady pouze odpočívá, nicméně to je jeho problém, přemýšlím, jaký nástroj my si vezmeme.
na teda vraždu tady týpka. Já zkusím schválně tady teda položit C4, uvidíme, zda si toho všimne. Takže hele, takto a neví o ničem, paráda, neví, tak to je pohoda, ok, takže jdeme pryč a pozor, už se teda přehřívá naše optical camo a právě jsme se viditelnili, ale to si myslím, že to vůbec nemusí vadit, protože týpek netuší, že tam za ním je C4 připevněná, no a my jsme ready odpálit, takže 3, 2, 1, bum a přátelé, poslední oběť si myslím, že to teda vzala celkem z ostra a řekl bych, že mezi náma přeskočila jiskra, takže přátelé, to bude teda všechno z dnešního videa. Já vám děkuji za pozornost, veškerý mody máte v popisku. Doufám, že vás dnešní takový rychlejší videjko bavilo. No a přátelé, já se na vás budu těšit opět u dalších videí. Ještě jednou děkuji všem členům, kteří zakoupili členství v tomhle kanále. Brzy pro vás budu pořádat speciální videa. Takže přátelé, díky moc a zatím zdarec.